Na základě rozhořčeného telefonátu obyvatelky žijící na sídlišti v Zátiší, že v těsné blízkosti jednoho z domů byl vykácen vzrostlý strom, vyjeli jsme s kamerou zjistit stav věci. Na místě jsme skutečně našli jen pařez, a tak naše cesta vedla za panem Martínkem z odboru životního prostředí, který nám podal následující informaci. Vzrostlý strom na sídlišti v Zátiší byl vykácen na základě stížnosti nájemnice bytu, jehož okna byla větvemi stromu zcela zastíněna a byt začala prostupovat plíseň. Byl podán návrh na ořezání těchto větví, ale na základě odborného posudku firmy, zabývající se výsadbou a úpravou zeleně ve městě, byl tento strom poražen celý. Důvod? Po pouhém ořezání stínících větví by došel strom značné újmy a byl by ohrožen jeho další růst, jakož i bezpečnost v těsném okolí stromu. Nikdo nemá pochopitelně sebemenší zájem kácet vzrostlé a zdravé stromy, ale na druhou stranu je třeba vysazení každého stromku v blízkosti panelového domu skonzultovat s firmou, která má péči o zeleň na starost. Jen tak se zabrání podobným případům s takovýmto smutným koncem.